Na Wall Street už odpočítávají poslední minuty dnešního divokého obchodování. Ty jsi to, Honzo, celé sledoval, jak to probíhalo, co se v zámoří vlastně dělo? Tak před vystoupením šéfa Fedu Bena Bernankeho trhy hledali svůj směr. Akcie se rozdělily na ty úspěšné, jako například Coca-Cola a banky, které zveřejnily své výsledky dnes. Na druhé straně se nedařilo, například akcím Bank of America nebo Hewlett Packard. Na vystoupení Bena Bernankeho reagovali trhy poklesem, když řekl, že ekonomický výhled je nezvykle nejistý. Dalším důvodem poklesu mohly být spekulace na snížení úroku, který se vyplácí z bankovních rezerv, což by podpořilo úvěrování. To se ale právě nestalo. Americké indexy se po projevu šéfa Fedu přiblížily dokonce k pondělním úrovním. Vidíte sami ty poklesy, 1,5%, 1,25%. Tady máme informace o něco starší, ale přesto procenta v mínusu zůstáváme i v průběhu toho, jak spolu teď hovoříme. Na telefonu už je každopádně i analytik Capital Partners Josef Stoulil. Přeji vám dobrý večer. Dobrý večer vám, divákům. Tak jak hodnotíte vy slova šéfa Fedu Bena Bernankeho a jejich vliv na trhy? Má ten propad skutečně opodstatnění? Tak ono už byly určité náznaky tady toho zpomalování ekonomiky v minulém týdnu. Není to úplně tak 100% překvapení. Myslím si, že i ta reakce trhu je malinko přehnaná, bych řekl. Nicméně opravdu jeho slova, že ekonomický výhled je nejasný, nejistý a tak dále, a že není přesvědčený o silnějším ozdravení ekonomiky a Fed je připraven na další akce, pokud dále ekonomika zpomalí, jsou poměrně silnými argumenty, protože celý trh skorigoval. V poslední době se rozmáhá obchodování s indexy strachu nebo kolísavosti trhu. To bylo aktuální třeba dnes, o co jde? Doporučil byste tyto obchody třeba i investorům? Ne, zatím ne. Prosím vás, je to takzvané Exchange Traded Funds, neboli ETF. A de facto se jedná o určité exotické produkty. Zatím je to v počátku. Zakládá se to na indexu volatility, který se obchoduje na Chicago Board of Exchange a je to index, jehož podkladovým aktivem je tedy jsou deriváty a obchoduje se tedy v závislosti na vývoji volatility na trhu a řekl bych, že je velmi nebezpečné vstupovat do tohoto instrumentu, zejména tedy ze začátku investování. Navíc dnes před těmito produkty varovali i na CNBC. Určitě. Tak já se ještě vrátím ke krátké rekapitulaci. A když se podíváme tedy ještě do Ameriky na dnešní den, tak své výsledky ohlásily tři velké finanční instituce. Kromě zmiňované Morgan Stanley to byla Wells Fargo a US Bancorp. Všechny překonaly očekávání analytiků, nejvíce ale právě Morgan Stanley. Ta také na to reagovala tím výrazným růstem. Apple navazuje na včerejší růst po skvělých výsledcích a odvážnému výhledu tržeb. Podle analytiků by se mohl stát největším světovým nákupčím mikročipů v roce 2012. Coca-Cola svými výsledky předčila očekávání analytiků a její akcie výrazně rostou po zveřejnění tedy své výsledky, nebo po zavření spíš výsledky zveřejní tak technologická firma Qualcomm, výrobce počítačových součástí, také Western Digital a nebo pojišťovatel Zelinx. I to budeme sledovat. Na telefonu stále je Josef Stoulil, ale my už za chvíli budeme sledovat i dnešní a hlavně poslouchat Closing Bell. Tak podívejme se už teď do Spojených států a já řeknu, že dnešní obchodování ukončí David Smith, šéf společnosti National Fuel Gas. Ta se obchoduje na newyorské burze už 55 let, a to pod zkratkou NFG nebo symbolem. A je to už podle názvu, tedy energetická firma zabývá se hledáním, výrobou, přepravou a skladováním plynu. Mimochodem, David Smith je předsedou představenstva od 11. března letošního roku a vystřídal Philipa Ackermana. No a právě teď tedy ukončil dnešní obchodování na Wall Street. Čtvrtek nebude jen plný výsledku, ale také makrodat. Která budou ta nejdůležitější, ptám se Josefa Stoulila. Tak samozřejmě.
samozřejmě máme tam opět úvodní požadavky v nezaměstnanosti, čili další údaje z trhu práce. Na druhé straně je tam opět něco z housingu, který v poslední době poměrně strádá, prodeje stávajících domů a také předstihové ukazatele, takže si myslím, že zejména ty původní požadavky nezaměstnanosti budou důležité. Samozřejmě vedle zhruba asi 50 nebo 60 firm, které zítra hlásí hospodářské výsledky. To byl Josef Stoul, díky, a my už tu máme také závěrečné výsledky. Tak Nasdaq Composite 1,6% minusu 1,3%, potom S&P 500 a také Dow uzavírá 1% v minusu. No nevím, jestli tomu mohu říkat Bernankeho sešup dnes, ale Ivano, každopádně propad to určitě byl. Americký prezident Barack Obama podepsal zákon o reformě regulace finančního sektoru. Jde o největší změnu pravidel za posledních 70 let. Cílem normy je ochránit spotřebitele a zabránit opakování finanční krize. Úrokové sazby hypotečních úvěrů v Česku prolomily 5% hranici a dál klesají. Úvěry na bydlení jsou tak nejlevnější za poslední 3 roky. Nový kabinet schválil koaliční novelu ústavního zákona o omezení imunity zákonodárců. Podle návrhu bude imunita omezená jen na dobu platnosti mandátu. Nakladatelství Fragment spustí do konce roku prodej elektronických knih. Firma už má připravený ediční plán. V rozhovoru pro televizi Z1 to uvedl spolumajitel nakladatelství Jan Eisler. Na 40 významných evropských bankéřů a regulátorů jednalo v ústředí Evropské centrální banky. Schůzka předcházela zveřejnění výsledků stres testů, které se očekává už v pátek ráno. Mezi účastníky jednání byl prezident centrální banky Jean-Claude Trichet nebo ředitel Deutsche Bank Josef Ackermann. Připomeňme, že stres testy mají zajistit, jak by se evropské banky vyrovnaly s dalším případným ekonomickým poklesem. Podle dřívějších informací některých médií testy neprošla znárodněná německá banka Hyporil State. Věřím, že podmínky těchto stres testů jsou velmi realistické a výsledky zhodnotíme, až je budeme mít. V souvislosti s nimi slýcháme to a ono. Nicméně věci, které zaznívají okolo Hyporreal Estate, působí věrohodně. Ovšem nemá smysl zavádět stres testy do krajnosti a předjímat tak naprosto nereálné věci. Zákon, který zásadním způsobem reguluje finanční sektor, podepsal americký prezident Barack Obama. Jde o největší zásah do fungování trhu za posledních 70 let. Norma nedovolí finančním institucím riskovat jako dříve a spotřebitelé budou lépe chráněni. Dohlížet na to bude nový nezávislý úřad a regulační rada. Zákon má také zajistit transparentní obchodování s finančními deriváty nebo zavést preventivní varovný systém, který by upozorňoval na systémová rizika velkých společností ještě předtím, než ohrozí stabilitu ekonomiky. Vyhlídky ekonomického růstu Spojených států jsou teď neobvykle nejisté a Fed je připraven ekonomiku podpořit. Před bankovním výborem amerického senátu to řekl předseda Fedu Ben Bernanke. Konkrétní opatření ale nepředstavil. Zopakoval, že Fed minimálně ještě dalších 12 měsíců nebude zvyšovat úrokové sazby. Analytici předpokládají, že by banka mohla například obnovit program nákupu aktiv nebo snížit úrok, který platí ostatním finančním domům za uložené peníze. A budou fungovat nová pravidla, podle kterých to už nebude žádná firma nějak chráněná, protože je příliš velká na to, aby padla. Takže tady nebudeme mít další AIG. A právě o tom tato reforma bude. Uhelná těžební společnost NWR se dohodla s odběrateli na dodávkách pro letošní 3. kvartál. Sjednaná cena koksu vyskočila oproti loňsku o 140% na více než 360 eur za tunu. Mnohem menší nárůst zaznamenala cena koksovatelného uhlí. To oproti druhému čtvrtletí totiž podražilo jen o 17%. Podle NWR je nastavení vyšších cen reakcí na růst poptávky. Potvrzují zejména další rozvíjející se poptávku po našich produktech, což je samozřejmě velmi potěšitelné. Podařilo se nám sjednat 80% dodávek všeho koksovatelného uhlí a koksu. A zároveň je ale třeba říct, že vývoj na ocelářském trhu je stále nejistý. To znamená, že v těch předpovědích na budoucí období, které se týká cen koksovatelného uhlí a koksu, jsme velmi opatrní.
Honza dneska nesledoval jenom vývoj akciových trhů, ale také se zdíval na to, jak se vyvíjí ceny uhlí od začátku roku, tak nám řekni, co jsi zjistil. Přesně tak. No, prozradím ti, Ivano, už na začátek, že od prvního kvartálu postupně rostou, ale můžeme se podívat na detaily a také ty hlavní faktory. Dnes jsem se na to uhlí opravdu tedy podíval a vyhrnul jsem si ty rukávy. Ku podivu to na mě tedy není vidět. No, ale hlavním faktorem, který v prvním a druhém kvartálu ovlivňoval růst cen, byla situace v Číně. Tamní poptávka totiž několik měsíců po sobě výrazně rostla. Ceny uhlí se tak i ve střední Evropě rychle dostávaly k předkrizovým úrovním. Výrazně vyšší ceny koksu ve třetí tím čtvrtletí mohly být podle analytiků způsobeny také tím, že řada výroben zůstala ještě v důsledku krize zavřená. Akutní nedostatek suroviny tak poslal ceny podstatně výš. A skutečně je tady vidět i ten rozdíl právě mezi vývojem cen koksovatelného uhlí, které nám narostlo, je mírně, a naopak tedy koksu, který rostl, tak jak už si říkala, velmi výrazně. No a podle některých analytiků nebudou mít vyšší ceny uhlí dopad na konečného spotřebitele. Například vliv na ceny elektřiny bude nulový. V případě firem se ale analytici shodují na opaku. To zvýšení především cen koksu je opravdu vysoké, daleko větší, než trh očekával, a je pravdou, že to v té současné situaci, kdy přece jen osolárenství, automobilový průmysl asi nejsou úplně nejlepší kondici, tak to může mít třeba částečně negativní dopad. Pro oceláře budou nové ceny znamenat zdražení vstupů pro výrobu. Právě tyto uvedené ceny uhlí a koksu vycházejí z jednání mezi společností NVR a jejími největšími odběrateli, kterými jsou právě ocelářské podniky, tak by toto zvýšení cen nemělo pro ocelářské společnosti znamenat nějaké výraznější problémy. Nicméně určitě je možné očekávat, že se zvýšení cen uhlí promítne do zvýšení cen oceli. A podívejme se ještě zpětně, jak se cena koksovatelného uhlí a koksu od společnosti NVR vyvíjela v minulých letech. Tak mezi lety 2005 a 2007 byly ceny poměrně stabilní. A to je vidět na první části našeho grafu. Výraznější změna přišla až o rok později. Obecně byl rok 2008 ve znamení růstu cen všech komodit. A to přispělo i k vyšším cenám uhlí. Začátkem tohoto roku se ceny vyšplhaly dokonce na rekordní hodnoty. Důvodem byl zejména globální propad nabídky, který vyostřovaly výpadky dodávek od klíčových exportérů právě této suroviny. Minulý rok už byl výrazně pak poznamenán hospodářskou recesí a také propadem poptávky, který se projevoval napříč všemi odvětvími. S tím byl spojen i výrazný pokles cen koksovatelného uhlí. Je to právě vidět také v grafu, ten propad ze 137 na 87, a to je tedy ještě jednou cena v eurech za tunu. Pro zajímavost, největším odběratelem uhlí byla v roce 2009 slovenská US Steel Košice. U ní skončila víc než čtvrtina celkové produkce NVR, ale jen o něco méně. Tuším, že to bylo asi o 1% bod. Pak koupil ostravský ArcelorMittal, takže tam jsou ty poměry celkem vyrovnané a stejné faktory, a tedy i stejný vývoj můžeme vidět i na koksu. Největším odběratelem od NVR byla přitom v roce 2009 rakouská Vestalpin, která získala pětinu celkové produkce. Tak tady ta korelace je zatím tedy v tom minulém vývoji skutečně velmi, velmi výrazná. Tak stačilo aspoň takhle o uhlí. Díky, že jsi mi zase vrátil slovo. Objem nových hypoték v letošním prvním pololetí meziročně poklesl více než o 6%. Banky uzavřely pouze 22,5 tisíce nových hypoték za necelých 38 miliard korun. Polepšily si přitom až v úplném závěru pololetí. V červnu totiž objem poskytnutých úvěrů překročil hranici 8 miliard a překonal tak výsledky za stejné období loňského roku. Úrokové sazby nových hypoték totiž už prolomily hranici 5% směrem dolů a dále klesají. A kam až by mohly sazby klesnout? Rozhodně to má své omezení, nicméně můžou dále klesat ještě jednoleté fixace, na které teď dost tlačí variabilní sazby. U pětiletých fixací už žádný výrazný pokles neočekáváme. Česká letecká společnost Travel Service si na 10 let pronajme 5 nových letadel Boeing 737-800. Smlouvu o pronájmu aerolinky podepsali se společností G Capital Aviation Services na aerosalonu v anglickém Farnborough. Travel Service chce rozšířením flotily udržet tempo expanze do dalších evropských zemí. V současné době je společnost charterovou jedničkou v České republice, na Slovensku a v Maďarsku. Letadla Travel Serviceu ale létají i s klienty cestovních kanceláří z Velké Británie a Irska. Dva stroje flotilu rozšíří již příští rok a další tři letadla o rok později, tedy v roce 2012.
Letecký provoz nad Francií komplikuje stávka dispečerů. Nejvíce je ochromena Paříž. Z letiště Charles de Gaulle nelétá pětina letadel. V Orly zůstala na zemi dokonce polovina strojů. Dispečerům se nelíbí projekt společného řízení letového provozu, který prosazuje Evropská unie. Podle něj by mohly členské státy řídit provoz koordinovaně. Francouzi se proto obávají, že by zanikl jejich úřad civilního letectví. Stávka začala v noci na dnešek, skončit má v zítřejších ranních hodinách. Do Francie se létá víceméně na čas, není tam žádný zásadní problém. A přes Francii, to znamená do Barcelony anebo do Madridu, ale speciálně do Madridu, zaznamenáváme dílčí zpoždění, ale zase ne ve všech případech, ale vyskytly se i lety, kde je zpoždění pětihodinové. Tak s tou Amerikou si mě, Honzo, nepotěšil, tak potěšíš mě aspoň s pražskou burzou. No, tak pakliže máš ráda prázdniny, tak možná jo, protože prázdninově slabá byla aktivita investorů na pražské burze a pomohla také burze do poměrně slušného plusu, a to je zajímavé. Nízký zobchodovaný objem byl k vidění zejména na akcích ČEZu. Burzu tak ovládla NVR. Investoři ocenili vyšší nasmluvané ceny dodávek na třetí kvartál, i když ty se týkají jen 5% produkce, to je tedy to, o čem jsem hovořil. A tady je vidět, že NVR posílila o 4,8%. Za to Erste Bank prošla podle předběžných odhadů agentury Dow Jones Newswire evropskými zátěžovými testy. Sám generální ředitel skupiny Erste Andreas Streichel se nechal slyšet, že si je úspěchem banky dokonce jistý a oficiální výsledky budou přesto až v pátek, ale Erste přesto posílila o 2,7%. Ne tedy na tom tak dobře jako NVR, ale i tak 2,7% slušný růst. Mediální CME čeká v příštím týdnu zveřejnění výsledku hospodaření ve druhém čtvrtletí. Ta posílila o 2,4%, skončila na 425 korunách. Teď už pojďme ještě se podívat do Asie. Čínské indexy si po dvou dnech prudkého růstu vybírali oddechový čas. Vysoké ceny základních materiálů pomohly do zisku těžařům. Dobré výsledky Apple pak zvýšily ceny technologických titulů. Hang Seng nakonec zavřel na svých denních maximech kvůli posilujícímu jenu a obavám o americkou ekonomiku skončil Nikkei nakonec naopak tedy v červených číslech, když ho srovnáme s vývojem Evropy, a ten třeba odepsal tedy 0,2%. A dnešní závěr fázy tak nic pěkného nesliboval, ale evropské trhy s otevřením Ameriky ustoupily z denních maxim, zůstaly tedy přesto v plusu, udržely se dokonce kakarán třeba o 0,75%, 1,5%, pak FTSE 100 byl dnes v závěru obchodování v kladných číslech. Italský Fiat se ve druhém čtvrtletí vrátil v meziročním srovnání k zisku. Akcie přidaly přes 6%. Pozitivní výhled pak pomohl zbytku odvětví. Za stejné období zvýšila také společnost BHP Billiton díky expanzi v Austrálii těžbu železné rudy o 16%. Obdobným tempem pak rostla také produkce uhlí. Sleduje trend v biznesu. Papíry na ústupu, digitální knihy se derou vpřed. Takové jsou zprávy ze Spojených států a už na podzim se něčeho podobného dočkáme také možná v Česku. Více za chvíli, tak se dívejte. Nakladatelství Fragment se chystá ještě do konce letošního roku spustit prodej elektronických knih. V rozhovoru pro televizi Z1 to uvedl spolumajitel nakladatelství Jan Eisler. Firma už má připravený ediční plán. Elektronické knihy začne prodávat prostřednictvím sítí speciálních prodejců, následně ale zvažuje i vybudování vlastního prodejního kanálu. Blíže neupřesněný pilotní projekt prodeje e-books chystá na rok 2011 také nakladatelství Albatros.
Uvidíme, jak se bude situace vyvíjet, jestli se budou elektronické knihy číst jenom, řekněme, na mobilech nebo na černobílých čtečkách nebo i na barevných, jaká bude kvalita a software a tak dále. No a podle toho budeme zvažovat, jestli budeme publikovat i barevné, třeba encyklopedie nebo knížky pro děti. Zatím je to spíše o beletrii a čistě textové záležitosti. Tak vypadá to, že rozvoj elektronických knih čeká prudký růst. Už si nějakou četl? Já jsem na iPadu listovala anglickou verzi Medvídka Pooh. Ano, tak četl a viděl, tedy nemůžu ani říkat, na kterém zařízení to bylo, ale nebylo to české, bylo to tedy skutečně z Ameriky, oni se tam dají i stahovat a tak dále, ale a dokonce to funguje tedy i v zahraničí, to už prozradím pro diváky. Já nebudu říkat skutečně, která to, já bych nedělal reklamu, ale řeknu to, že čeští nakladatelé se určitě inspirovali a samozřejmě všechno přichází k nám tak trochu se zpožděním, protože ten trh tady není a možná ne překvapivě, protože když za chvíli ukážu, Ivo, jak se vlastně ta poptávka vyvíjela, tak uvidí, že to byla spíš exponenciál. To znamená, že... Takže jako uhlí. V tom, no tak podobně, no, ale podívejme se na to konec konců, ať máme tvrdá čísla. Tak v letech 2002 až 2004 jsme byli svědky skutečně jenom pomalého rozjezdu. Elektronické knihy si kupovali hlavně ti, co chtěli být in nebo prostě fajnšmekři, a to se bavíme o Spojených státech ještě jednou. A takže skutečně ten rozjezd poměrně pomalý. V letech 2005 a 2006 prodeje pak stagnovaly, ale přece jen asi o třetinu vzrostly. Pořád to ale ještě nebylo moc. Mezi lety 2007 a 2009 už ale vzrostly tržby v tomto biznesu skoro pětkrát. A to vycházíme pouze tedy z dat Asociace amerických nakladatelů, která ale, jak to už bývá, ani nezastupuje všechny prodejce a nakladatele. Ale vidíš skutečně, že ten růst byl obrovský. Jen za poslední 4 týdny se pak podle asociace prodalo těch elektronických knih dvakrát víc než papírových. Nabídka titulů v papírové podobě je ale pořád mnohonásobně vyšší. Tuzemští prodejci knih pak čekají, že u nás vypukne podobný nástup těch elektronických knih tak přibližně za 2 až 3 roky. Proto už teď ale chystají projekty, aby byly dostatečně připraveni. Konec konců e-books mohou jejich tržby jenom povzbudit. No a elektronické knihy mají samé výhody, zdá se, nebo ne? Můžete mít v té elektronické čtečce několik desítek nebo stovek knih. Je to praktické v tom smyslu, že si můžete tu knížku koupit na internetu. Jedna z těch nevýhod může být ta, že elektronické knihy nemůžete podle českého a i podle evropského práva zdědit, protože se je kupujete jako konkrétní uživatel a jsou spjaty s tím vaším účtem. Americká výsledková sezóna běží naplno, takže pro vás máme jednu aktuální zprávu. A to konkrétně výsledky společnosti eBay. Ta vykázala za čtvrtletí zisk ve výši 31 centů na akci a překonala tak očekávání analytiků, kteří předpovídali 25 centů. A pojďme k dalším zprávám. Skupina Zetoro Group v prvním pololetí vydělala 76 milionů korun. Loni se přitom za stejné období nacházela v 500 milionové ztrátě. Společnost Reckitt Benckiser koupí za 75 miliard korun firmu SSL International. Ta vyrábí například kondomy Durex nebo přípravky k ošetření nohou. Ochranný svaz autorský loni meziročně zvýšil celkové příjmy o 45 milionů korun na více než 850 milionů. Vyšší výnosy zaznamenala OSA díky nárůstu inkasa za televizní vysílání. Manažer společnosti ČES Pavel Sirány prodal za poslední týden akcie firmy v hodnotě přesahující 18 milionů korun. O prodeji zhruba 21 tisíc cenných papírů informoval server týden.cz. A za kolik máme euro? Pod 1,28, dokonce 1,2770 teď, a znamená to tedy posílení amerického dolaru. No a díváme se teď ještě na vývoj koruny. Tak dolar je za 19,81, koruna dál proti němu oslabuje. Americká lehká ropa 76,42, také její cena klesá o 1,5%, no a zlato 11,85, také tady pokles.
Vláda schválila omezení imunity zákonodárců. Pokud parlament normu přijme, bude to vůbec první omezení právní ochrany poslanců a senátorů. Ve sněmovně ale bude koalice potřebovat i opoziční hlasy, protože jde o ústavní zákon. A teď chystané změny. Zákonodárci by mohli úplně přijít o imunitu za přestupky a trestní imunitu by pak měli nově jen po dobu výkonu mandátu. Dosud je trestní stíhání navždy vyloučené, pokud parlamentní komora poslance nebo senátora nevydá. To, že je zde zachována určitá forma trestní imunity, to podle mého názoru dává velkou šanci k tomu, že ten návrh bude podpořen a zdůrazňuji, ta úprava, která je navržena, v zásadě odpovídá tomu, jak je imunita upravena v jiných státech Evropské unie. Sociální demokraté jsou připraveni o této věci intenzivně jednat na půdě poslanecké sněmovny i na půdě senátu. Určitě ten návrh podpoříme v rámci projednávání v prvém čtení a pokud je o definitivní hlasování, tak nevylučujeme, že bychom případně ještě předložili některé pozměňující návrhy. Zdeněk Tůma povede pražskou TOP 09 do podzimních komunálních voleb. Definitivně to potvrdila pražská organizace strany. Bývalý guvernér České národní banky tak bude usilovat o post primátora hlavního města. Miroslav Kalousek také oznámil, že s Tůmou počítá do svého ekonomického týmu. Slibuje si od něj pomoc při ekonomických reformách. Toho, že se Zdeněk Tůma rozhodl být naším lídrem, si velmi vážíme jako TOP 09 a věříme, že to bude šance nejenom pro samotnou naši stranu, ale především pro Pražany a že se může změnit fungování pražské radnice k lepšímu. Společnost PPF pozastavila jednání s Prahou 7 o nové radnici. Důvodem je obava společnosti z politizace případného rozhodnutí. Debatu chce proto firma obnovit po podzimních volbách. Projekt Argentinská hvězda v hodnotě 1 miliardy a 300 milionů korun mělo už na konci června schvalovat zastupitelstvo. Rozhodnutí bylo ale odloženo kvůli nové nabídce. Společnost Neocity Towers radnici oslovila s levnějším projektem. Městská část Praha 7 dnes byla informována ze strany společnosti PPF o tom, že společnost PPF v tuto chvíli pozastavuje jednání s Prahou 7 o projektu zbudování nové radnice pro Prahu 7. Situace je taková, že v současné době prověřujeme dvě další nabídky a tudíž je pravděpodobné, že bychom nestihli stejně vše připravit. Rozhodnutí o nové radnici tedy přesune až do nového volebního období. No a co nás, Honzo, čeká zítra během dne? No tak třeba to, že Mezinárodní soudní dvůr v Hágu má zveřejnit nezávazný posudek o zákonitosti o samostatnění bývalé srbské provincie Kosovo. Nezávislost Kosova zatím uznalo 69 zemí, včetně Spojených států a většiny členských států Evropské unie. Společnost Nokia zveřejní své hospodářské výsledky za druhé čtvrtletí. Podle odhadů analytiků její zisk mírně poklesne na 18 centů za akcii. Výrobce ztrácí tržní podíl segmentu chytrých telefonů. A svá čísla zveřejní i Microsoft. Podle analytiků vykáže ve čtvrtém finančním čtvrtletí zisk na jednu akci ve výši 46 centů, tedy o 10 centů víc než za stejné období loňského roku. Ochutnali jste někdy velbloudí mléko? Možná už brzy budete mít možnost. Chovatelé velbloudů v Dubaji jednají s Evropskou unií o vývozu velbloudí. Dí mléko prý chutná jako to kravské, je ale zdravější, protože složením se více podobá lidskému. Dubajští podnikatelé očekávají vstup na evropský trh v roce 2012. Velbloudí produkt je ale docela drahý, asi 20 korun za litr. Farmáři navíc nevyrobí více než 5000 litrů mléka denně, což se rovná 1% denní spotřeby v Evropě. Na vážnou konkurenci to tedy zatím nevypadá. No, hlavně to musí mít do stuku. Takový plnotučný mlíčko nebo šlehačka, to vůbec nepí. Tak každopádně, zprávy další pokračují za 5 minut, tak se dívejte za chvilku na viděnou. A napište nám.